Čus, jmenuji se Zdeněk Fusek, jezdím freestyle motocross. Tady to je park Old Apple Mountain, který se nachází v Luku. Pravidelně tady probíhá Funstorm Freestyle Jam. Je mi 26 let a mé úspěchy, můj hlavní úspěch, teda je jich víc samozřejmě, ale dva jsou takové jako větší. A je to 3 operace na levém kolenu, které je absolutně zdevastované, a další 3 operace, no, když nepočítám to rovnání, to je to vlastně 4., tak je na mém pravém zápěstí, které vypadá trochu jak hokejka, ale je to funkční a skáču.